Musíš si odskočit do bránce. Jo, ale pojďte tam. Pojď do lajny. Otevři mu to je ono. Ještě, poté. A důraz. Varu, těsno, na těsno. Tak. Pojďte, ještě dáme góla. Nenechávajte zpracovat. David, tak se stavuj. Nežduchej ho! Faul. Proto. No, ty toho tam otále, to bylo schválně. Na tu metku. Jo, přesně tak. Romy, přijímáš to? Bole, co čekáš? Romy, ten přijímáš? No, on. Tady je baru 3. A víš to prava. No, dobrý. Pojď, roztáhneme to do křídla, šířka. Nabídka, Leo, ty musíš nabídku, dívej, mezi hráče. Leo, mezi hráče. Tak, pojď Leo, jsi rychlejší. Jdeš rychlejší, Leo. Pojď Leo, zabojujem, hráče pohlídej. Zenek, ano, Váru, pozor na to. Zablokuj ho, Janko. Výborně, Zeny, paráda, to je ono. Dejku, paráda, stačilo mu tu nohu tam dát a zastavil to, Perea. Pojď, Janko, ty jsi zádama, jak chceš hrát? Pojď, Daňo! Super, Miky. Pojď zpátky do karty. Jo. Zeny, konec.